Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás ve Vondráčkově posluchárně na první ze série mnoha přednášek, které proběhnou v rámci dlouhodobého projektu, jež nese název OKO Mobilní komunitní centrum a jež má za cíl destigmatizovat osoby se zkušeností s duševním onemocněním a zároveň tak rozvířit ve společnosti debatu o duševním zdraví. Ten projekt začal letos v červenci, potrvá až do konce roku 2018 a posune se v tomhle období po různých městských částech, v každé vydrží 3 měsíce. A ta která městská část bude moci uchutnat vždycky sérii kulturních eventů, divadla, koncerty, projekce filmů, ale samozřejmě také přednášek, ale i workshopů a animačních dílen. To všechno má společného jmenovatele a tím je právě tematika duševního zdraví. My jsme začali letos v červenci a na Praze 2, kde se právě nalézáme. Tohle, jak jsem říkal, první přednáška celého projektu a vlastně začátkem října se budeme stěhovat na Prahu 10. Nutno ještě podotknout, že OKO Mobilní komunitní centrum pořádá nezisková organizace Art Movement, jež se dlouhodobě problematikou duševního zdraví zabývá. Celý projekt je pořádán ve spolupráci s neziskovou organizací Focus. A vlastně my tady můžeme sedět dnes a celý projekt může běžet díky strukturálním fondům Evropské unie. Ještě bych neměl zapomenout na Studio 27, jeho členové jsou zde přítomni. To je taková unikátní multimediální organizace, jejíž tým tvoří žurnalisté a filmaři s vlastní zkušeností s duševním onemocněním a vlastně se zabývají stejným tématem jako my, ačkoliv jinými prostředky. Studio 27 bude celou dnešní přednášku natáčet, takže pro velký úspěch vy si budete moci shlédnout na jejich YouTube kanálu. Ještě bych měl dodat, že po přednášce poběží debata, kterou budou moderovat právě zástupci Studia 27. To je asi na úvod vše podstatné. Já předám slovo panu doktoru Radkinu Honzákovi, kterého nemusím, myslím, představovat. Je to vaše. Já vám velice děkuju za pozvání a já jsem tuhletu kapitolku o humoru pojal jako vzpomínku na svůj dětský biograf, jo? Protože když my jsme chodili do biografu, tak to začínalo takovýma diapozitivama s reklamou, pak byl týdeník, kde někdy bylo něco, někdy nebylo skoro nic a pak teprve šel film, takže já bych vám to tak jako trošku se snažil přiblížit tu atmosféru toho biografu. Jenom tady na začátek ten první člověk, to je James Starber, který napsal krásné 2 knížky v češtině, přeložený tedy Karneval a Filozof a ústřice. A třetí, méně známá, ale vynikající pohádka 13 hodiny, kde ten moc hezký, ten vévoda má 3 fízly, který se jmenují Šmízák, Špiťák a Nastraš Ušák. Jo? Tak humor je zmatek převyprávěný v klidu, říká James Starber. Zatímco Mark Twain říká, skrytým zdrojem humoru není veselý, ale starost. A ten třetí, to je Vladislav Vančura v Mladých letech, který řekl, humor není smát se, ale lépe věděti. Tady vidíte, to je ten začátek toho biografu a tato reklama u mě získala ocenění reklama roku 2015. Myslím, že ji oceníte také. Titul tedy reklamy roku 2016 jsme dali tohle tomu. A jedním z nejvážnějších adeptů na reklamu roku 2017 je tohleto.
Pak tu máme tedy, protože panu prezidentu, ex-prezidentu bylo líto, že nemá letiště, tak mu tady darovali nádraží. Tady máme některé čelné představitele. A tady máme z těch nových zpráv, že když urazíte úřad, tak vás to může stát 10 000. To není jen tak. Tohle už jsou, je týdeník, jo. Takže to máme novinky z posledních let. Tady je setkání dvou čelných politiků. A tady máme dojemný příběh vojáka, který se vrátil z tříleté mise. A poprvé se setkal se svým dvouměsíčním synem. Tohle je vzpomínka na prázdniny, jo. Tak, tady máme sportovní zpravodajství, tohle je gól století. Ještě jednou. A jsme u toho, že, jak říkala ta paní, humor je taková surovost, jo. Jak je nám cizí neštěstí, to. Takže, a ještě střípky z kultury, ty tam teprve budou, jo. Takže, což by byl tedy ten přehled, tady máme, znáte Christiana Morgensterna, který řekl, že humor je uvažování o konečnosti z hlediska nekonečnosti. Toto je podsta jednomu z nejlepších humoristů, který už si dělá srandu z toho na nebesích, který byl sám stomik a který ulehčil spoustě mladých lidí ze stomí právě svým humorným způsobem překonat tu strašnou situaci, kdy z běžného člověka se stane nositel pytlíku na hovna. A jako on byl báječný, kdy teda tato zpráva zasáhne zatraceně a on to uměl jim strašně pomoct. Tady je taková ta naučná část, že máme humor tedy afiliativní, který nás tak jako zbližuje, sebehájící, agresivní nebo sebeničící. Toto je takové upozornění, co může dělat psychoterapeut. A nicméně, jak říká Jiří Suchý, kdo se jednou zasnoubil s humorem, tak má to štěstí, že se nebere příliš vážně. A když umí jako ten, co poskytuje tu pomoc, i ten, co ji bere, vzít některé situace s nadhledem toho humoru a udělat vtip a nadnést se nad tu vážnost, tak je to výborný. Mně se líbí tohle to, já jsem to chtěl původně jako frontispis na svou poslední knihu, ale nedostal jsem se k panu Renčínovi, aby mi to povolil. Já si nepředstavuji humor tak, jak mi to poslali, mně chodí několik těch portálů s novinkama v psychiatrii, tohle je to a poslali mi, že smích si představují teda v pilulkách, tak to já ne, jo. Smích není v pilulkách, smích je v lidech a stejně tak mně připadá debilézní sex v pilulkách, protože to, abych jako rozveselil nějaký děvče natolik, abych ho dostal do postele, tedy mu sypat pilulky, to dělal Markýz de Sade, za to se dostal do Bastily a bohužel jsme ho tenkrát nemohli osvobodit. Máte tušení, kolik lidí bylo osvobozeno 14. července 1789, když padla Bastila z tohohle strašného vězení? Celkem 13. A 14. Markýz de Sade byl převezen den předtím, protože vykřikoval z okna oplzlé výkřiky, tak sex v pilulkách taky ne, jo. On tedy neměl ještě tohle, on sypal těm děvčátkům do vína španělské mušky, z čehož dostali spuchýřující záněty močových cest a na to umřeli. Tak, smích je vrozená reakce s tělesným uvolněním. Na rozdíl od úsměvu, sír,
tak je to tady takhle, tak při tom smíchu se zapřáhnou svaly celého těla a vydá se nesmírné množství kalorií, takže smát se je odtučňovací kura a je to exploze radosti a veselí a pohody a bezpečí. A tady máme jako proto poučení, že ten smích je skutečně velice zdravý, je, že jednak je povolení svalstva. Někdy to svalstvo povolí natolik, že tedy povolí i svěrače močového měchýře, což je zdrojem dalšího veselí, ale pozdějc. Jo? Posiluje to imunitu na mou duši. Jo? Snižuje to hladinu stresových hormonů a má to efekt proti bolesti, což ukážu za chviličku. Pochopitelně v té psychologické rovině přidává radost, jako zbližuje nás s těma druhýma, odstraňuje stres. A dámy, když se smějete, tak jste krásný a nemusíte patlat na sebe kosmické přípravky v ceně desítek tisíc. Jo? Já říkám sestřičkám, když pro ně dělám, holky, smějte se, protože to je ono. Jo? To je o 50% ten člověk bližší. Tahle kniha tu vyšla, vyšla tu opakovaně a ten její autor je, byl tedy novinář, spíš teda na světovou politiku, ale byl to velký kamarád v 50. letech celý řady amerických vědců a celý řady amerických nobelistů. A on onemocněl takovou chorobou, který bychom dneska řekli revmatoidní nějaká záležitost. A v tom špitále to šlo s ním od 10 k 5, takže on se dohodl s těma doktorama, že by se odstěhoval z nemocnice takhle přes ulici do hotelu a že se bude léčit vlastním způsobem, což tedy bylo podle Linuse Paulinga, který jednu cenu Nobelovu dostal za vitamin C, že se bude ládovat vysokými dávkami vitaminu C a proti těm stresovým vlivům, který se podílejí na té nemoci, že se bude bavit protistresově a tak si najmul sestřičku, tenkrát ještě nebylo video, nic takového, která uměla promítat a tam mu promítala veselohry a chodili tam kamarádi a vyprávěli mu vtipy a mazali karty a smáli se a on skutečně, ta kniha stojí za čtení, jo, protože on tam má takový nádherný postřeh, že jedva opustil tu nemocnici a zakotvil v hotelu, takže pocítil dvě nesmírné výhody. Za prvé tam byla poloviční cena za nocleh, což je u nás úplně v obráceně. Moje sestra sem přivezla kdysi nějaký takový věkovitý Američanky, jo, jak tak jezdí po tom světě v tom věku mezi 90 a 110 a smrtí, tak mě sem prostě zakotvili v Praze a ta jedna jen přijela, tak jí vzalo nějak srdce, takže já jsem jí opatřil pokoj v jedné přední pražské nemocnici, který jí stál polovičku toho, co hotel. Ja? A za druhý, že tam uklízečka v 17:30 nemlátí stekle kýblem do ústředního topení. Jo. A skutečně se uzdravoval velice dobře a on tam má jeden nádherný postřeh, že 10 minut huronského smíchu znamená dvouhodinový protibolestivý efekt. To si naskoušel na vlastním preparátu. Takže schopnost nejen doktorů, ale toho personálu smát se strašně je zdravá, protože to jako padá ta bariéra, která je mezi námi. Pravda je, že smát se je náročnější, než se tvářit jak kyselá prdel. Je to o jeden sval víc, jo. 12 ku 11. Takže dá se přitom říct, to není pro vás, to je avízo následujícího děje. Dá se přitom říct spousta věcí, které jako lidi běžně neberou, nebo by nevzali. Jo. Tak tady pískli tu svačinu a ten jeden vytáhl svačinku a říká zatraceně zase houska se salámem. A ten kamarád mu říká, no tak řekni svý starý, ať ti dá k svačině něco jiného. Říká, jaký starý, já si svý svačiny připravuju sám. A takhle my to děláme s celou řadou věcí v životě a svádíme to na okolí. Jo? Takže když někdy člověk nechce tohle slyšet, tak tenhle ten for je docela dobrý.
odkud přichází smích? Jednak tedy takzvaný rajský plyn. Je nutno říct, že rajský plyn, který používají anesteziologové, začal svou kariéru po cirkusech. Jo? Ten vynálezce jako zjistil, že lidi se smějí, takže byl cirkus a řekl, pojďte sem, dali čuchnout k rajského plynu a ona začala dělat hehehehe. Takže doktoři se toho zmocnili až za 10 let této kariéry cirkusácký. Halucinogény nejsou tutovka, jo? Někdy tam je veselo, někdy tam je smutno. Je tedy možno rozesmát člověka lechtáním, ale nejlepší a nejtutovější je humor. Abychom tam tu vědu měli, tak lechtání máme dva typy, tohle knismézis je takový to šimrání, zatímco gargalézis je takový ten jako jak se lochtají děti, šijou boty do roboty, kšč, jo, tady vidíte, že i lev se rád nechá polochtat. A dalo by se říct, že taky to nemusí být vždycky úplná sranda, protože ve staré Číně tím mučili zvláště takové ty osoby, které neměly mít na těle stopy toho mučení, tak je ulechtávali, dá se ulechtat k smrti možná, protože tady je několik případů, máme historicky i recentně dokázáno, že lidi umřeli, protože se smáli příliš. Já jsem ten film Ryba jménem Wanda viděl a jako zdaleka nemůžu... A když to máte nahraný, to, proč si popisujete, když to můžete si ještě promítat. Dobře, tady je lechtací přístroj, který vymyslí kde jinde než v Kalifornii. Tam už nevědí roupama, co dělat. A místa, kde se nejlépe lechtá. Smích je univerzální. A tohle to říkal už Darwin. A když budete mít chuť, tak Darwinova krásná kniha Projevy emocí u člověka a u zvířete vyšla tady česky v roce 1964. Ale abyste ji dostali, tak se musíte nakonec, což se přihodilo mě, zapsat do knihovny České akademie věd, protože jinde už ji neseženete. A on měl spoustu pomocníků takhle po celém světě, který mu psali o těch emocích, jak to vypadá a jak se tam lidi smějou a jak se tam lidi bojejí. A v podstatě nebylo to uznané, ale teď se na to přišlo, že je to svatá pravda, že lidi se smějou po celém světě úplně stejně. Trochu jako šimpanzi se smějí, protože ty velký gorily a ty gorily, ty a ty se smějou vesele taky, a že by zvířata neměly smysl pro humor, je blbost. Jo. Stačí několik málo příhod z těch zoologických zahrad, kde tedy s velkou chutí si vyvolávají situace, kterým se potom smějou. Toto je z jedné přednášky, kdy jsem musel vložit kontrolní otázku, na kterou měli odpovědět, takže si tipněte, kdo by řekl, že A, zvedněte mi ruku, že to řekl Woody Allen, kdo by řekl, že Mark Twain, jeden, kdo by řekl, že James Tarber, nikdo. A kdo by řekl, že v Sobotka? Jste na omylu. Mark Twain, ale dá se to použít. Jo? Je to víc jak 100 let starý slogan, který platí. Humor je způsob vidění, říkal Karel Čapek. Jo? Humor není jako sranda. Humor je způsob vidět, on říká, vidět věci velké jako malé, koukat se na svět jako obráceným dalekohledem, a proto chudí rádi žertují o své chudobě a my nemocní o svých chorobách, o čem je víc, teda to, protože tím se to zmenšuje, taky se žertuje o moci našich nadřízených, počínaje policajtama a konče hlavami státu, a že mocní zase neradi žertují o své moci, takže způsob vidění, to je tady jedna taková možnost. Jo? A pak je taky způsob nevidění. Jo? Podívejte, tohle je holka, která na párty jim dali úkol, aby se skovali tak, aby je nikdo neviděl. Jo? To se jí opravdu povedlo. A
z čeho vychází, z čeho mu dochází, je absurdita. Především je to ta inkongruence, to nesmyslné spojení. Já jsem si včera objevil jeden nádherný shot ze staré 11 let, kdy mé holčičce, vnučičce bylo 5 let a přišla za mnou a říká, dědo, víš, co je to? Víš, co je to? A dynamický avokádo. Jsem říkal, to nevím. No to je avokádo, který si vzalo za manželku broskev. Jo, to prostě je nápad, který je naprosto absurdní. Současně to nese uvolnění a současně vám to dá pocit nadřazenosti. Vy, když vás ten policajt sprdne, nemusíte jako na něj být zlý, ono stačí, když řeknete, choděj tří, jeden umí číst, druhý psát a třetí, aby ty dva pitomí intelektuály hlídal. Jo, a máme to. Humor může být přátelský, agresivní, sebe ničící, to už jsem říkal. A tady máme postupně, tedy jak přitvrdává, jo, toto je import ze Slovenska, jo. Tak čo, prežili jsme vojnu, prežijeme i blahobyt. Jo? Tady je už je víc natvrdo. Včera jsem byla na těhotenském a dávali těžké otázky. Tady to máme ještě vejš, jo? To je velice ošklivý. Jo? A ještě o stupeň na agresivitě máte tuhletu, kdy ten lékař hovorí... Jo, tak, tohle jsou emoce, teda. A tady je tatíček Freud, který analyzuje tedy pokusného králíka. Toto je z psychoanalytického prostředí, jak říká ten tomu pejskovi, a proto piješ vodu ze záchoda. Hrozný. Zrcadlové buňky fungují i v psí mozku, no tak tady podívejte, to je docela hezký, akorát to má jiný význam, jo. A toto je o léčení, třezalka je úžasná. A tohle jsme my, když jako už nám šíbe z toho, co ten pacient vykládá, to je... Když neumíš držet zobák, říká ten brabec, tý brabcový, tohle se mi taky líbí, ten myslitel je skutečně kvalitně myslí, jo. A tohle je takový situační příběh. Tady to máme, to jsou ty příběhy, ty absurdity, že jo, ta vikingská loď. Vstávej, synku, musíš do školy, říká maminka. Maminka, já nechci směhu, musím tam opravdu jít. Musíš, synku, musíš, jít si učitel. Tohle se mi taky líbí. Ano, máte pravdu, můj syn je opravdu blbec. Neumí nic, ale dovolím se vás upozornit, že se tak stalo díky četným školským reformám. Nic, tohle je hezký záběr ze závodní jídelny v Disneylandu, jak vidíte, Sněhurka nemusí vařit trpaslíkům, je opačce jí první ve frontě na oběd. A tohle jsem já vyhodnotil jako špičku, to je nahoře bez. Jo. Nahoře bez, pokud čekáte něco jiného než bez. Podobně je tu velmi dobrý svátek matek, jo? A slunce v duši taky není k zahození, jo? Tohle jsou ty ladové ilustrace, jak se to bere do slova, jo? Šlape si na jazyk, pletl nohama. A tohle je, jak chodí email, kdybyste nevěděli, jo? A tohle je moc hezký, jak říká, kde jste ho sebral, ten je pěkný, a papoušek říká, v Brazílii, tam je jich plno. Konečně tady máme šálek pro leváky a tady vidíte jednu zajímavou fotomontáž. Jo. Tohle jsou fóry, který miloval Neumann ten herec,
jo, našli moji rádcové, našli, tak ten, v který český opeře klasický se vyskytuje Létadlo. Nevíte, víte, v Jakobínu. My Cizinou jsme bloudili, ach, létá Létadlo, uhá! Takže Létadlo, uhá. Tohle je variace na prezidentskou standardu. A to vše až na ten humor bez legrace, což je tohle, nebo ořezávátko na mrkev. Já, jo, tohle se mi taky líbí. Víte, co je to? Biopiano, jo? Nemá žádný Ečka. Tohle je taky dobrý návod. Tohle to je vynálezectví, jo? Tomu chlapovi spadla ten hadr o balkon níž a nelenil luk s tímhle způsobem zavěsit, zapnout a vytáhnout. Jo? Vynálezectví podle mě by měl být samostatný obor, který by se měl vyučovat někde už na Měšťance, jo? Protože proč ta mrcha nechce naskočit? A tohle je taky dobrý, to je z 30. let z New Yorku, aby jako nenajeli na hřebíky. Jo. A tohle je pochopitelně perfektní služba. Jo. Na zásahová jednotka na poruchy erekce, pokud to tam nevidíte. Ježišmarja. Tohle to jsem zažil, to taková sranda nebyla. Skutečně jsme tam měli, i včetně toho, že včasným příchodem do práce jsme zasazovali zdrcující úder americkým imperialistům. Tohle je hezký, ale surový. A analýza humoru, jak říká Mark Twain, se podobá pitvě žáby. Lidi se mnoho dovědí, ale objekt jejich zájmu to nepřežije, tak pojďme zpět in medias res. Tohle je moc hezký dvojčecí vtip. Tohle jsou kolem toho narození, jo? To je takový ty problémy, jak jsem přišel na svět, tohle je moc dobrý. Nestahli jsme si tě z internetu, ty se s nám narodil. A i ten slovenský máma bola tiger a otec velmi odvážný pes. Tohle je Labutí jezero v podání, novém podání Národního divadla, protože tam jsou četné inovace, které se to přibližují k tomu cirkusu. L'avant, l'après, to je nádherný, to jsem ulovil na zahraničních portálech. Co předcházelo, než přišel ten slavný obraz, který byl namalovaný. Tady vidíte ty scény, které předcházely tomu Munchovu výkřiku, což je taková ta klasika o panické poruše. Hele, takže tam se potkal s exhibicionistou. Jo. Co je taky hezký, je jak Goya přinutil tedy přinutil tu Máju, tady máte oblečenou, tak napřed to bylo pár dolarů, nicméně pak ještě jí museli dát flašku a pak to máme konečně nahou Máju. Ale tohle jsou burlaci na volze, což je bezvadný. Tedy se dá udělat fór jenom z toho, že ten obraz obrátíte. Tohle jsou rychlé šípy. V moderním provedení tam je, vidíte, já znám jen ty holky, já ty mužský neznám, že jo, tam ten začátek je Vermeer, uprostřed je Mona Lisa, vzadu je Venuše. Tohle je moc hezký, muži vlevo, ženy vpravo, protože ženy mají vždycky pravdu, že toto už jsme teda v takový ty genderový problematice. Sválně ochutnejte, co ten můj všecko snese. To je hezký příběh. Jo. Tohle je něco podobného. Už jsem ti odpustil.
Tohle je celoživotní dílo mého přítele z Bratislavy, Preč ženy pláču. A tohle je klasika, pojď už domů. Ne, ještě nejsem hotový. Pojď domů, vím, co potřebuješ. Říká, mám hlad. Ne, je ti zima. Jo. Tohle je, jak vznikl život na souši, jak marně prchají ty samci předtím. A tohle je nádherný graf z jedné práce otištěný v British Medical Journal, kolik vulgarismu a zprostěren zazní na jednotlivých operačních sálech. Tak je to vždycky na stovku operací, jo. Takže neříkejte a sakra, když pacient ještě nespí, to je takový to zásadní doporučení těm chirurgům, ale nejsprostší jsou pochopitelně, ty se nejvíc nadřou, to jsou ortopédi, jo. A ty ušní, krční, nosní, ty mají ty pacienty nemoc uspaný, takže ty s nima to, nicméně je tu i tato varianta. Což by se mělo přidávat k tomu informovanému souhlasu, víte? Tohle je mozeský, jak říkáte, jak přišel praotec Čech, praotec Slovák a praotec Cikán, že? To, tak, tohle je moc příjemný, nevím, jak to říct, ale obávám se, že už nemáte křečka. Tohle je filozofický záběr, vesmír je všude, vole. Tak, co tě nezabije, to tě posílí, je heslo, který vymyslel Sely jako vynálezce stresu. Tady máme k tomu ilustraci, jo? Jak se postavit ke stresovým situacím. A nebo takhle, jo. Jinak pokud chcete počítat s nějakou solidaritou, tak tady je drobné varování. A tohle je naopak vřelé doporučení, jo. Tohle se mi hrozně líbí, to je fontánka, já jsem netušil, že v Brně mají ty vtipálky, která stojí před krajským soudem a Brňáci tomu říkají, exekutor krade pračku. Tohle už jsme v té mocenské sféře, jak to poselstvo. Já tady z vás je přemysl, tohle je moc hezký, to je, jak poznáte, jistě v Ústí nad Labem. My jsme ty koblihy asi nechali v té pekárně. To je taky import ze Slovenska. Bol si už na Štrbsku. Tohle se mi moc líbí a nejlepší jsou ovšem tedy tisíciletý židovský vtipy. Jejich celá řada, já jsem si dneska odpoledne vzpomněl, když na mě lámali ty peníze, jestli tohle, tak jsem si vzpomněl krásné, jak říká Sára Kohnovi, představ si, že Roubíček si nechal pojistit barák proti krupobytí a požáru. A on říká, no tak požár to jo, ale kde si opatří krupobytí, to teda nevím, jo. A tady tohle je nádherná knížka od Poláčka, to nejsou tak dalece známý, ty židovský vtipy, jak na tom Parsifalu sedí pan Kohn a řechtá se a oni říkají, ale pane Kohn, prosím, jich taková vážná opera, ta co tady blbnou. A říká, sedím tu jak zaprodaný tý hudby, strašný, mám plný břicho, tak si aspoň vyprávím vtipy, abych se potěšil. Jak říkají, hele, jaký byl koncert? On říkal, no jak bych vám to řekl, v 10:30 kouknu na hodinky a ono bylo 8:45. Ale moc hezký je to, jak ten malý Icik se ptá tatínka, co je ta alternativa. Tatínek říká, hele, já ti to vysvětlím na příkladu. Jo.
dostaneš vajíčko, jo, tak to vajíčko buď si můžeš uvařit, sežrat, anebo ho vysedět a mít teda kuře. Říká, to ještě není ta pravá alternativa, jo, a když teda kuře, no tak kuře můžeš tedy taky v podstatě někdy dát do polívky, ale taky si můžeš zařídit chov brojlerů. Říká, ne, to ještě není, ale tak si zařídíš brojlery a oni ti nabídnou, aby si skoupil velký pozemky v Modřanech, jo, na ten chov, tak si koupíš velký pozemky a přijde povodeň a všechno ti to spláchne. A jaká je alternativa? Ha? Kachny. A dostáváme se už do sféry velice vážné, to je... do oblasti nemocí, jo. Nemocí a... Žertování o nemocech, to by nám šlo, ale ten žertování o smrti, to jak přijde ta malá smrtička, říká, já jsem si přišla pro tvýho křečka, on říká, kopnej, za chvíli buch na dveře, malá jde z velkou a říká, tenhle to byl. Jo, takže to už není, tohle je moc hezký, to je o stavu našeho zdravotnictví. A ťuk. A tohle jsme zpátky u toho genderového. Říká Marie, umírám, můžu? A tohle je knížka, která vyšla v takový té nadaci, která spravuje několik hospiců, Cesta domů, a ten autorský kolektiv se říká Grill Parta, a to jsou muzikanti, kteří hrajou na kremacích, jo. A sbírají tam ty příšerné vejšplechty těch smutečných řečníků, jo. Pracoval v různých funkcích až do znemocnění. Hrozně se mi líbí, loučíme se s tebou i jménem drobného hospodářského zvířectva. Zlá nemoc něm hlodala. A krásný je to už, ono teď vyšel do tisk nějak, ten už jsem tam nestačil, rozdávala lásku celému našemu pracovnímu kolektivu. Vzácné situace, kdy se smysl pro humor nevyplácí. Tohle je skutečně výstřižek z novin, kdy ty manželé se vrátili v Americe domů a převypravovali si některý srandy z toho filmu, který tam viděli, a ten zloděj, který je přišel vykrást, se nahoře zasmál. Pak se dva roky nezasmál. Jo. Tady máme už ty úmrtí na smích, kdy teda tady máme dokumentovanou z roku 75, kdy ten se řechtal tak dlouho, až tedy spadnul z kanapé mrtvý a jeho vdova poslala tý zábavní skupině, jsou tu ty klauně, tak si to vemte k srdci, jo. Že můžete dostat poděkování i za tohle, který umožnili tohle. Tohle se mi moc líbí, to malíř, řecký malíř Zexius, přišla za ním dáma středního věku a objednala si obraz Afrodity a řekla, že mu bude stát modelem sama. Jo. Thomas Urquhart, který překládal Rabelais je drsný humor, že jo. Tam je to hodně, takže ten údajně zemřel smíchy, když se dověděl, že Karel II. Zasedl na trůn. A jako představa, že do čela státu bude zvolen někdo podobný tomuto rozkošnému batoleti, víte, kdo to byl? Áda, ano. Tak tam mě jako poněkud děsí, stejně jako celá řada bezpečnostních předpisů, které
nám v podstatě omezí svobodu. Budou volby, takhle to vypadá s návštěvností ve volbách, takže já na vás apeluji, abyste tam zaběhli, protože to už by pak nebyla žádná sranda. Vidíte, tady volby se blíží, kandidáti dobíhají, svět ponurá noc, úplná tma, jen u blbejch se ještě svítilo. Takže pozor, klíč je pod rohoškou. Všichni chtějí vaše dobro, nedejte si ho vzít. Děkuji vám za pozornost, zavřete oči, odjíždím. Děkuju. Hele, já na to nemám žádný patent, takže kdyby to někdo chtěl, tak se domluvte, jakým způsobem si to můžete natáhnout nebo dostat, nebo dá se to i přeposlat, páč tam není moc pohyblivých věcí. Takže tak to je. Dobrý večer. Já se představím, jsem Michal Kašpar, i když vypadám trochu jako Hardy, ale jsem bývalý principál divadla LSD, tak to snad nevadí. Já se zeptám na jednu věc, pane Honzáku, chcete si sednout? Ne. Dobře, takže budeme stát. Já se zeptám nejdřív na jednu věc, nebo respektive, když jsem tady zažil takovou nálož vtipu a humoru, tak jsem si vzpomněl na jednu humornou příhodu, snad mě nebude proklínat ten, komu se stala. A to je přímo z psychiatrické oblasti. Ten člověk vyskočil z okna a v té nemocnici, kde byl ukotven v takovém hnízdě s naraženou pánví, nepřišli na nic lepšího, než mu dát haloperidol. A on se tam potom celou dobu klepal a bolelo ho to. Je to humor? Takhle, já bych řekl, moc velká sranda to není. A teď jde o to, co on s tím dokáže udělat, jo? Protože já si myslím, že v této situaci mu nezbývá nic rozumnějšího, než se na celý ten podívat tím obráceným dalekohledem a hledat na tom tu humornou stránku věci. Já když jsem přechodil loni rakovinu, jo, a mám za sebou těch 32 rentgenových těch, tak jsem si, já jsem měl jich mít 33, ale po 33 se jim bohnuli paprsky. Takže už pak mi to odpustili, pak by to bylo nenabazovalo, byl by to už velký hiatus. Tak jsem si přidělil titul Jeho osvícenost. Jo? A rozumíte, já si myslím, jako když se k té nemoci nebo k tomu průseru postavíte, jakože jdete do nové školy a teď ty situace tam budou různý. A když to budete umět zpracovat s humorem, takže máte víc šance s tím projít bez ztráty kytičky. Já jenom připomenu, že ten člověk mi tuhle tu historku vyprávěl a přitom se trochu pousmíval. Já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Týkalo se to vlastně humoru v té politice. Vy jste se politiky nějakým způsobem tady dotknul. Přesto mě ještě k tomu napadá ta xenofobie, kterou jste nedávno kritizoval, nebo stále ji asi kritizujete ve svých článcích a také v DVTV, kde s vámi dělali rozhovor. Já bych se zeptal, jak je to třeba s lidmi s duševním onemocněním, mezi které se taky počítám, jak je vůči nim nějakým způsobem nastražená ta xenofobie, když to vlastně není nic cizího, když to vychází přímo z prostředka společnosti? No, takhle, povedzme si, že kdo byl blázen ve
ve starém Izraeli. Ve starém Izraeli to byl člověk bez Boha. Jo. Člověk bez Boha, to znamená, on se choval odlišně od takového toho standardu, který tam byl dost vysoko nastavený, protože když to všechno měli přežít, tak museli držet basu celkem. A tady je tedy v podstatě závěrem, my vyhodnocujeme na tom každým druhým, to říká ta Amy Cuddy, že jo, při prvním setkání vy bleskově na tom svým parťákovi nebo parťačce vyhodnotíte dvě věci, to je kompetenci a vřelost. Jo. A jak si všichni zakládáme na té kompetenci, tak daleko víc buduje ta vřelost. Jo? Já počítám, jak ten člověk je ke mně otevřený, anebo jak je jo, natažený. A teď si vezmeme to, že jako ten mýtus toho šílenství, jako fenoménu sociálního, z nás značkuje, hele, vy nejste na tom o moc už než my psychiatři mezi ostatníma, jo. Já třeba v tom IKEMu patřím víc než k inventáři, protože tam jsem, loni jsem tam byl 50 let, jo, chtěl jsem na řediteli hodinky, nedal mi je, ale za to mi koupil dostatečně vysoké křeslo, abych nemusel sedět v těch křeslech pro trpaslíčky, ale což je lepší než hodinky, protože já je nepotřebuji. A, takže ne, já tam blezu někam a cítím takový dvojitý postoj, jednak trochu v obavě, protože ty lidi jsou ve vztahu k nám, psycho, lidem laici, jo? Ať on je doktor bezvadný a umí to odoperovat nebo vyléčit. Ale on si furt myslí, že psychiatr do něj vidí, jo, tak trochu. To, jo, takže to je takový trošku ostražitej a ten druhej zase jsme jim pro srandu, jo, protože jsme prdlí. A takže trochu strachu, trochu srandy a ten fenomén šílenství je obdařen teda jak tím strachem, protože šílenec je nebezpečný, tak tím posměchem, protože blázen je nám pro srandu. Jo. A v tomhle tedy je nádherný ten postoj, který měl Werich, že, který říkal, já jsem klaun a klaun jako není, jako je blázen, ale není blázen. Jo. Klaun je moudrý blázen. Čili tam je otázka toho, jak já se zase zachovám vůči, jo, já ten označkovaný, vy se na mě koukáte a říkáte si, Hergot, ten je nějaký divný, tak já začnu být nějaký divný, protože zapomeňme na tu medicínský rámec a vy jste od řemesla, určitě budete znát toho, dej mu pánbu nebe, už brněnského teatrologa, který se jmenuje Osol sobě jmenoval. A ten říkal, on, protože tady moc mu pšenka nekvetla, jo, tak on byl celkem všechny ty referáty, co já mám v ruce, tu sbírku, tak to je překládaný z různé cizinečtiny. Jo. A tam je, on říká, nebo tam píšou, že je to metoda ostenze. Ostenze jako ve smyslu, že já ostentativně něco nabídnu. Čili my se potkáme, my dva, a teď je o to, co si nabídneme. Jo? A vzpomeňte si na tu slavnou scénu z Hamleta, jak tam on přijde a má takový ty dvojsmyslný plky, můžu se vám položit do klína, jo? A ona říká na tůdle, a tak on říká, jdi do kláštera, a ona jde a utopí se. Jo? Protože tam nabídli tuhle tu debilní hru. Jo? A teď je o to, že já jako ten potrefenej, sice vy mě zavnímáte jako a postavíte se ke mně tak obezřetně a trošku posměšně, a jde o to, co s tím udělám já. Já tuhle nabídku nemusím vzít a můžu jako si říct, že ta nabídka, která je mezi náma, je o něčem jiným, jaký je dneska počasí. Jo, v tom je nádherná ta anglická konverzace, která je úplně na prd, že teda máme ošklivé počasí. Čili já si myslím, že my jako ty cvoci označkovaný,
můžeme pro to zlepšení udělat taky něco a nejenom furt čekat, že ta společnost prozře, protože společnost to je dlouhá setrvačnost, než společnost prozře. Jo, ale koukejte, já jsem zažil třeba tu kariéru lidí s homosexualitou. Já pamatuju to, a to jsem nebyl už žádný malý dítě, kdy homosexualita byl trestný čin. A za souhlasný, bezúplatný, mezi dvěma dospělými a tak dále, ty všechny keci okolo, se dalo jít na 2 roky na tvrdo, jak za Oscara Wilda. Pak to takzvaně humanisticky přetáhli mezi choroby, takže my jsme to měli mezi duševními chorobami a já jsem pak dělal šéfredaktora praktického lékaře asi 13 let, když už byla DSM 4 a MKN 10, kdy už to bylo vypuštěné, jo? A furt mi psali doktoři, jak to budou léčit. A dneska po těch 50 letech té kariéry toho pojmu nikoho nenapadne, kdyby teda nelezli do průvodu a neřvali, že jsou hrdí, tak nikoho nenapadne, že by s tím měl mít nějaký problém, jo. Jo, akorát, když potom zastaví provoz v Praze, tak půlku lidí naserou. Děkuju. Děkuju. A já se zeptám publika, jestli má nějakou otázku pro našeho hosta, Radkina Honzáka. Nikdo jiný se nechce zeptat. Já se zeptám, a pak budu už nosit mikrofon dalším. Vlastně mě se tady u té přednášky líbilo, že mě ten humor jako nevadil, dokonce mi byl příjemný. A jako takhle. Jo, jo. A oni, no, že právě existují, že by mě zajímalo, jak právě trefovat tu hranici a osobně by mě i zajímalo třeba, jaká je ta hranice u toho nějakého umění, dejme tomu depresivního, jestli je ještě vtipný nebo není, protože třeba Gilles Deleuze říkal o Kafkovi, že kdo se jako učtení Kafky nesměje, že mu moc nerozumí. A myslím si, že spousta jakoby humoru, co je třeba v televizi a jestli má taky tu jako léčivou funkci, když někdo na Evropě 2 říká nějaký jakoby humor nebo tak něco. No. Já vám dám mikrofon ještě, nebo máme druhý? Já nemám druhý. Já jo, já mám. Hu, hu, hu. A to nemluví, ale to je jedno. Hu, mluví, všecko mluví. Děkuju. Já si myslím, že... Víte, já bych nerad se někoho dotknul, když jsme to tak úspěšně absolvovali, aniž letělo jediný rajče nebo vejce. Jo. Já mám plnou kapsu kamení, to jsem pozbíral jako na obranu. Jo. Ale, takže já třeba některý naše režiséry nemusím. Jo. A nemusím je vidět už řadu let, ať jsou velmi úspěšní a komerčně velmi úspěšní a jako zase neodsuzuju ty lidi, kteří se tomuhle dokážou smát, protože každý jsme nastavený nějak jinak a jak říká jeden můj kamarád, voliči Zemana, to jsou diváci jedněch filmů, jo. Ale když se vesele zasměje i u toho debilního filmu, když si vemte, jak vypadaly první grotesky, tam se kopali do zadků, že jo. A o moc vojiným to nebylo, že někdo zakop, někdo běžel a někoho kopali, jo. Někdo někam spad a někoho slíkli. Ale protože byli cudní, tak ne úplně. Já jsem kdysi, když mi bylo 16, tak jsem málem spadl ze židle nad veselohrou prázdniny pana Ilota. To byl Tati byl francouzský komik, který natočil, tedy tady šlo prázdniny pana Ilota a potom Můj strýček.
z toho mýho strýčka zůstala všeho všudy písnička, to se hraje furt. A to byla krásná veselohrad prostě o tom, jak blbí Francouzi tráví dovolenou. Jo. A byl tam jeden, který furt měl nějaký telefony, vždycky je nastavil, že je vyfotografuje telefon. To ještě musel běžet k tomu telefonu. No a já jsem to, někde jsem zakopl tu placičku, přišel jsem domů, povídám ženě, pamatuješ, no Ježíš Maria, tak jsme si to pustili, ona u toho usnula a já jsem to povinně dokoukal, jo. Ale ty gegy tam byly, jo, ale ten film byl těsně pomalej na to, jak, jo, ten běh toho, já se nemůžu už dost dobře koukat, já televizi nemám, jo, protože nemám jí zapotřebí, ale jako to zrychlování je fakt, že jde a že spousta věcí, kterým se smáli, já mám takový ty kalendáře po dědečkovi svým, jo. Jak, pravda je, že jsou tam některé takové fóry, které jsou věčné, jo. Jak ta Hraběnka psala ten román, jak byla ta chudá rodina, všichni byli chudí, a tatínek byl chudý a maminka byla chudá, jejich dva šoféři byli chudí a kuchařky byly chudí a služebnictvo bylo chudí a všichni byli chudí. Jsou některé nesmrtelné věci, ale já například nemusím Urbana. Jo. Mě to jako, až mi přijde divný, když někdo, kdo koho já si jinak stavím, že tady má nějaké hodnoty, mi to posílá jako moc velkou legraci, ale jako ta podstata, že se smějem, je v podstatě etologové říkají, že humor není opak, nebo smích není opak pláče. Smích je opak agrese a je to jenom o tom, jak moc my vyceníme špičáky. Jo? Takže vy tím sundáváte jak společenskou agresi, když teda umíte udělat dobrý for, který to odlehčí, tak sundáváte tu svou agresi. Tam je bezpečně prokázáno, že když my uděláme hehehehe, a jako je to od, ne od plic, ale vyloženě od břicha, jo? Ten smích, který třepe bránicí, takže všechny ty stresové hormony jdou dolů. Jo, a to napětí jde dolů a všecko je to takový příjemnější. A vy, když jste si s někým vyprávěl celý večer vtipy, tak to byste musel být úplně debil, abyste si s ním zítra dal do držky. Jo. Takže to jsou ty zbližovací momenty. Ale že ten for někdy nám nesedne a jiným sedne, to bych nebral jako takovou tragédii. Jsou lidi, kteří jsou čtenáři toho a někdo zas... U toho Kafky se pravda nikdo moc nezasmál, akorát mně se hrozně líbila ta Brodova, Max Brod, jak psal ty vzpomínky, jak s Kafkou měli, to je nádherný, co to bylo za člověka, že s ním měli dohodnutý v 10 hodin tenis, jo. A když v 11:30 nepřišel, tak se zvedli a šli domů a on na kole dojížděl a oni říkali, co blbnul. On říkal, že furt se nemohl rozhodnout, který šaty si má vzít, takže 1:30 nad tímhle bádal. Jo. A tak potom tam dojel a byl strašně rozčilený, že s ním ten tenis nechtěli hrát a že chtěli jít na oběd. Ale jinak na něm moc legrácky není. Děkuji, já jsem tam na dvě věci. Jednu vás, ten vlastně smích, humor, kterým se zabýváte, takhle jenom přednášíte, dá se říct. Kousek dál, od pusy, jo, pardon. Ten humor vlastně, který přednášíte, nebo kterým se zabýváte, je to taková vaše obrana, třeba i z hlediska nějakého medicínského, nebo to máte třeba jako celý život v sobě doopravdy, že už od malička jste byl vychován třeba v rodině takhle, nebo? Jo, hele, já mám ABCDu, začíná to Woody Allenem a končí to žáčkem. Já mám humor hrozně rád od malička. Jo, já si myslím, že je to... My jsme neměli jako jednoduchý život, ale na druhé straně já jsem byl odkojený voskovcem Werichem. My jsme měli celou válku doma. Takovýhle štos desek voskovce Wericha Ježka.
A když si vezmete, že tedy nejen Broučci, ale i Ondřej Sekora se dá číst jako poučení o tom, jak to vypadá v životě hmyzu. Takže já jsem od dětství ten k tomu humoru spěl. My jsme třeba xkrát viděli s mojí sestrou ve Spálence, jo, ve Spálence, tam, co je dneska Ypsilonka, bylo kino Olympia, Olympik, po válce, kde dávali dokola ty 4 filmy Voskovce Wericha. A to jsme schlédli, potom už to nedávali, ale mezi tím 46. a 48. rokem jsme tohle schlédli, že já je umím všechny z paměti, jo, do dneška. Takže já to mám v sobě asi trošku toho. Dobrý večer, já mám otázku, vlastně viac otázok, ale dám len jednu. že či se dá vlastně ten humor nějak, jakoby počas života naučit, aby vlastně člověk zmenil trošku úhol pohledu a na určité věci reagoval možno jako s tím odlehčujícím způsobem, alebo s tím jakoby humorným způsobem. Alebo je to něco, co viac menej nesieme so sebou. Dá se to nějak? Já si myslím, že jo, že taková škola humoru jsou ty židovské vtipy, protože to je taková ta esence toho tisíciletého trápení, a ne jednoho tisíciletí, který se řeší teda tím nadhledem. Jo? To, co nám tady přišlo docela všem, ta alternativa, to jsou kachny, to je prostě židovský průser. Jo? Když mu vypálili krám a rozmlátili, tak prostě se zase zvedl a zase šel nahoru. Čili já si myslím, že to je velká škola toho humoru a vy můžete zaujmout tu filozofii. Já nejsem KBT, já jsem odchovanec transakční analýzy, jo, ale KBT říká, že vlastně kumšt, jak se vyhnout maléru, je podběhnout první myšlenku. Jo. A vy se můžete na tu flašku podívat, jako že je z půlky plná nebo že je z půlky prázdná, a to je vaše rozhodnutí. Jo. Čili vy můžete tu situaci vyluštit tak nebo onak. A mně se hrozně líbí, to jsem se dověděl až později, pan profesor Rubeška byl porodník a gynekolog a na začátku 20. století autor první české učebnice pro báby porodní a pupkořezné. To je moc hezký název a já jsem měl kolegyni, která měla babičku, která u něj jako prošla zkouškama a on kladl takovou zásadní otázku, která, myslím, je do každé stresové situace jak vyšita. Protože on říkal, co udělá bába za prvé, když vstoupí do místnosti, kde rodička rozjíždí porod. Jo? Vemte to, že tenkrát nebylo moc porodnic, jo? Ty báby běhaly po těch domácnostech, že jo? A teď tam ten binec a možná dokonce prvorodička. Co udělá bába za prvé? Ne. Má někdo nápad? Pan profesor Rubeška říkal, obrátí svou mysl k Bohu. Já nechci, aby tady vypadal jako kazatel, nicméně tam je otázka té koncentrace. Já v tom zmatku, jo, ten Tarbr říká, humor je způsob zmatku převyprávěný v klidu. A teď jde o to, jestliže já umím v tom zmatku, kdy mi pulzuje takhle amygdala, která je tu pravda 250 milionů let, plus minus 30, jo, a od těch dinosaurů, jo, umí ty dvě emoce, strach a stek, jo, tak v tu chvíli já bych si měl umět vybudit prefrontální kortex, tedy aby jsme mluvili taky na vědecké půdě vědecky, měl bych si uvědomit svoje vědomí a na něco se skoncentrovat. A v tu chvíli se můžu začít rozhodovat, jestli to budu hodnotit. Chápu, že nemůžu každou, ale některé situace, jak já mám zubaře, kamaráda,
Dneska už je to lahostajné, já už patřím do toho, směj se, paní, co je konec plombování. Jo. Falešný chrup k vám přilne víc než věrný pes, ale... No a když tohle... A ten jako říkával, když nasazoval ty kleště, jednak měl moc hezkou hlášku, říkal, ty máš držku, jak když si rozkous granát. A pak když nasazoval ty kleště, tak říkal, nepodaří-li se, obrátíme to v žert. Jo. A já si myslím, je takový krásný starý anglický film, který se jmenuje Smích z ráje. A černobílej z roku ano, Dacumal 68, jestli. A tam je umírající stařík, jo, u kterého sedí a celá ta sranda je, že on udělá ty poslední vůli, takže ty čtyři vykuky pěkně nachytá. Jo. Ale ta scéna toho umírání je moc hezká, protože tam vedle něj sedí nějaká ženská, která ho jako hlídá a čte noviny a on tak jako vytáhne z toho nočního stolku zapalovač a tak jako škrtne. Ty noviny splanou, ona zařve. A on se začne šíleně smát a umře. Hele, tak já si představuju svou poslední chvíli, ale nevím, jestli mi to pán Bůh dopřeje. No nicméně dá se to naučit, jo. Dá se naučit, to, co říká Suchý, pokud já si umím udělat srandu ze sebe, tak jsem v prvním kole už toho, nemusí to být vždycky, jo? Ale podívejte, já mám takový ukázkový ten, jak lidi reagují blbě, že jo? Tak račte si představit, že jste rozmlátila právě památeční talíř po prababičce, který včera odhadli na 40 tisíc, tak se jdete uklidnit, že jo, kam jinam než do lednice, tak tam nějaký prase se uklidňovalo před vámi a tam leží kostka másla, dneska už za 80 korun, nicméně klouznete stejně, urvete dveře od lednice, vykopnete kredenc, jo. Taková malá domácí lapálie. Jak na tuhle chvíli si představte, jak na sebe pohovoříte. Jo? A pardon, a teď si vemte, že to je úplně, jak se dneska s oblibou říká, kontraproduktivní, jo? Protože já, když si zavolám toho vola, tak my s tím volem opravdu hodně toho pořídíme. Já bych měl umět říct, jsi šikovný chlapec, tohle se ti pravda zrovna nepovedlo, ale příště bude líp. Když se naučíte řešit nepříliš závažné situace tímhle způsobem, tak se potom dostanete do druhé třídy a tak a nakonec se nepodařili se, obrátíme to v žert. Jo? Mně se hrozně líbilo, já mám hrozně rád svého dědečka, jo, protože on byl, to byl bezvadný chlap a on měl tadyhle kousek nad Štěchovicama za Slapama. Měl statek, takže když ho takzvaně rozkulačovali, tak ho museli zavřít kvůli něčemu. A takže se tam udělalo, že nedodal dost brambor, což byly tenkrát ty oblíbený ty. A přišel pro něj policajt a on teda tušil, že to nebude žádná sláva. Nicméně si vzpomněl na klasika, na Švejka a na té vesnici, jo, kde ty chodníky nebyly, říká, mám jít pod chodníkem a ten policaj, který toho Švejka nikdy nečet, blbeček, říká, proč jako? On říká, že jsem zatčený. Jo. Takže když potom už jste vytrénovaná, jo, takže to je odpověď na vás, jo. Já jsem to v té pamilí měl, jako tu schopnost zlehčit tu situaci. A tak když tak to pak zvládnete i v těchto situacích. Tak víte, co je to schodišťák? To nevíte. Schodišťák je ten nejlepší vtip z večera, který vás napadne, až když jste na schodech pryč. Jo? Chceme ještě položit nějakou otázku?
Abych se vrátila ještě k tomu našemu tématu toho duševního zdraví, nebo spíš nezdraví, jak jste pochodil se svým humorem u svých pacientů? Je vhodný vtipkovat s člověkem, který má depresi? Já mám skupiny, když by někdo chtěl, tak přijďte se podívat. Tenhle týden ne, pač pozítří jdu ještě na svou generální prohlídku, teď jsem po všech vyšetřeních. Ale jinak v úterky, pátky já mám skupiny, kde jako my opravdu máme rádi takový ten neagresivní humor. Jo? Ono, když umíte humor, umíte i ten agresivní a to se vás potom lidi trochu boje. Jo? Ale dobře, my vydojíme z každé možné situace tu její pozitivní stránku. Já totiž si na rozdíl od většiny psychiatrů vůbec mně se nelíbí diagnózy. Mně se líbí, když dělám s těma lidma nebo s tím člověkem, hledat právě to, co tam zůstalo toho pozitivního. Jo? Ne, že má tenhle ten defekt nebo tenhle ten šrám na duši, nebo protože vy máte, pravda, máte úzkost, jo? Ale máte taky jiný potenciality. A lepší než zabíjet úzkost, podle mě, protože tím se jenom krmí furt dokola, lepší než zabíjet úzkost nebo zabíjet depresi je vytahovat ty pozitivní stránky. Takže my se máme rádi, mě tam chodí ty lidi zpátky, jako když už běhají. Já jsem na 27 tam nahoře na patře, kde máme bipolární poruchy, že, a deprese. A chodí jako 2 měsíce jsou venku, přijdou se podívat, co nového a poreferovat, a jestli tam někoho potkají, že jo, při nejlepší vůli ta revertence tam je, to se nedá nic dělat. Ta příroda je někdy silnější, nebo ta ošklivá příroda je někdy silnější než všechna dobrá vůle a všechny dobrý léky, ale jo, dobrý. Myslím si, jednak mě nebolí teda ten vtip a za druhý mě nebolí tělesný kontakt. Jo, já se nebojím na rozdíl od spousty kolegů, kolegyň, vzít toho člověka za ruku, vzít ho kolem ramen, nechat se vzít kolem ramen. Jo, prostě máte... Vy potřebujete, je ideální, když je parťák, když toho člověka je parťák, s kterým se můžete smát, s kterým můžete zaplakat, to je pravda, taky, jo. A nemusíte se bát, že já, když budu takhle blízko, jo, že budu nebezpečný. Aha, a to ten smích nám zbližuje. Jo, ten smích je jeden z momentu, abyste mi uvěřila, když se můžeme spolu zasmát, že můžeme spolu i docela dobře pracovat. Tak. Jak na těch schůzích ROH, jo? Asi jo. Poslední dotaz, kdy dostaneme nový montérky. Tak jestli je ještě nějaký dotaz, tak jsem s ním a jinak vám moc poděkujeme. Já bych teď si dal ten akčlus, jo. My hoši, co jsme spolu mluvili, tenkrát, když jsme žili v tom reálném socialismu, tak jednou ten jeden chytrej vznesl otázku, když teď máme ten socialismus, jak bude vypadat komunismus, jo. A ten nejchytřejší z nás usoudil, že to bude doba, kdy všichni budou mít ale opravdu všeho dost. A já myslím, že ta chvíle nastala. Děkuji vám moc.
Dámy a pánové, to byla přednáška pana doktora Radkina Honzáka. Její název byl Smích jako lék na duši. My vám mockrát děkujeme za účast. Stejně tak si myslím, že je důležité poděkovat Veřejné fakultní nemocnici za podporu. Bez nich bychom tady nemohli být. Já bych vás ještě rád pozval na další přednášku z našeho cyklu. Ta se uskuteční příští týden ve středu ve stejnou dobu na stejném místě. Její téma je Když matku bolí duše. Ano, tak je to. Když matku bolí duše. Přednášející bude Bára Lacinová a Markéta Sedláčková, bude to spíš beseda než přednáška. Jsou to obě matky, které mají zkušenost s tím, že je rozbolela duše takřka těsně po tom, co se jim narodily děti. Takže si s nimi budete moci popovídat o tom, jaké to je a jaké případně, jaké postupy užít na to, aby člověk se s tím stavem nějak vyrovnal. Tak to je příští týden a stejně tak vás pozvu na 8. října, kdy se v Petrohradské koná náš druhý Okofest, v rámci nějž proběhnou koncerty, divadla a další eventy, jejichž jmenovatelem je tematika duševního zdraví. Děkuji vám, děkuji panu Honzákovi a pěkný večer.